Díky. Tak jaký je to pocit být zpátky? Jak je to dlouho? Hodně dlouho. Ministryně spravedlnosti, Burešová. Moc mě těší, paní Horáková. Taky mě těší. Ráda vás poznávám. Prosím. Smím je nejdřív vidět? Chtěli bychom vám je předat uvnitř, před kamerami. Jako symbolické gesto, řekněme. Děkuji. Přišli trochu pozdě, že? Co jim mám říct? Odpusťte. Ale nejdřív si je přečtu. Nedávno jsem někde četla, že dopis je jako paprsek ze vzdálené hvězdy. Je to světlo, které k nám přichází a osvěcuje nás. Ukazuje nám cestu v temnotách, i když je jeho zdroj dávno vyhaslý a již neexistuje. Budu tě objímat a líbat svými slovy, i když ruka, jež je napsala, již dávno nebude. Má jediná dceruško, Jano. Bůh požehnal tebou můj život ženy. Vedle podivuhodné lásky tvého táty jsi byla ty největším darem, kterého se mi dostalo od osudu. Prezident vás očekává, paní Horáková. On mě vážně přijme, Bohu? Ano, a s tebou i kousek mě. Zajímal se o mou práci. Chtěl vědět, co si myslím o ženském hnutí. Takže tě chce do politiky. Hitler. Deranged. Twisted. Deranged. Hitler torted. Distort. Twisted. Hitler is... distorted? Our union with Germany is a perfect example of success. Success? Yeah. It is a downright horrible example. It is not union. It is an occupation. Hysterical woman. Is every woman with an opinion hysterical to you? Czechoslovakia is hardly an interest to anyone. Czechoslovakian economy is one of the largest in the world. And I am sure Herr Hitler is preparing to occupy us for that very reason. Union!
Protestant. As if it matters. I think it's time for us to go. Yes. At which point would any of you say enough? Must Hitler reach Paris or London for you to take threats seriously? Gentlemen. Francouzi a Britové nás předhodili vlku. Vždycky hájili pouze vlastní zájmy. A nedochází jim, že jsou jen ovce z jiného stáda. A ten vlk je nenasytný. Je někdo doma? Chyběla si mi. Něco tu pro tebe mám. Přímo z Londýna a Paříže. Pomoc. Pomoc. Táta je silák. Zkusi to. Moc ti sluší. Ty cesty jsou stále delší a delší. Vždycky jsem chtěla jít do Paříže. A co kdyby kousek Paříže přijel za tebou? Děkuji. Pepík tě tam jednou vezme. Jako tebe tvoje žena? Pojď, pomůžeš mi v kuchyni. Tak, jak to dopadlo? No, byli asi tak vstřícní, jako je teď naše dcera. S Janou se to časem zlepší. Ostatními bych si jistý nebyl. Tady by to mohlo jít. Kdy? Jak to bude možné? Bohu, chci to udělat. Seznam těch, kteří chtějí pomoci odboji. No, jistě. Postarám se o to. Vážně chcete poslat je? Ne, to není dobrý nápad. Máte rodinu. Ne. Udělám to sama. Ne. Protože jsme rodina, tak máme větší šanci, že nás neprohledají. Víš to tak jistě? Není strach. Dopadne to dobře. A to víš jak? Seznamu jsou všichni. Naprosto celý odboj. Když tak se ho rychle zbavím.
Familie Horák. Frau Horáková? Ano. Gott, da sind noch Hustenbonbons. Zu viele Bonbons schaden ihren Zähnen. Das reicht! Až se vrátíš domů, tak se podělíš s tetičkou Věrou. Rozumíš? Wir nehmen Sie mit zum Verhör. Wo bringen Sie ihn? Pojď se najíst, Jano. Jak dlouho? Tati, jak to máme si vědět? Neřekli nám nic. Nemůžu tomu uvěřit. Říkala jsem, že tam nemá jezdit. Teď nejen. Nebudeš jíst. Jak to mohla? Teď ne. Půjdu raději poklidit do salonu. Byla jsi moc statečná. Brzy se vrátí, to mi věř. Hanna Kaufmann! Komm her! Převezli vás z pankrácké věznice? Ano. Kdy jste byla zatčena? Před 2 lety. V jakém roce? 1940. Jméno? Milada Horáková. Píše se tu, že jste doktorka. Jsem doktorka práv. Dobře. To se hodí. Budete pracovat na ošetřovně. Milado, jak to vypadá venku? Nemám ponětí. Už 2 roky jsem ve vězení. Mám štěstí, že jsem tady. Čeká mě nový soud. Odsoudili mě totiž k smrti. Cože? Ale čeká mě nový soud.
seznam si ti neměla dávat. Odpusť. Ten seznam nenašli. Tak proč tě zatknuli? No, protože mohli. Zítra vás propustíme. Ale ještě není zdravá. Na transport to stačí. Transport? Kladete moc otázek. Chutnalo ti to? Ano, chutnalo. Zapni si ty šaty. Mluvíš jako máma. To já musím. Řekni, že jsem pro ní vypěstoval celý keř a čeká jen na ní. Řeknu. Musíme stihnout vlak. Tak pa. Zlato moje. Před pár dny se mi doneslo, že tě přesunuli na druhou stranu tábora. Doufám, že dostaneš mou zprávu a s ní i prsten, který jsem pro tebe vyrobil z chleba. Miluju tě. Bohu. Thank you.
wirklich falsch. Meine Aufgabe war, Sozialhilfe zu organisieren. Zu 8 Jahren Freiheitsstrafe herab. Zu verbringen im Gefängnis von Eichach. Tvá láska mi pomůže přežít. Budu na tebe čekat. Doktor se tady staví zítra. Tatínek umře. Budeme se za něj modlit a uzdraví se. Proč je mu zle a tobě ne? Některé věci jde vysvětlit jen těžko. Je nemocný kvůli tobě. Proč tohle říkáš? To kvůli tobě ho zatkli. Kdo ti to řekl? Teta. Jednou ti všechno vysvětlím. Ale dnes ne. Tady. Tohle mi tvůj táta vyrobil. V táboře. Tolik vyrostlo. Až moc. Děkuji. Mojí rodině jste hodně pomohli. Jana je statečná. Mohla skončit v koncentráku stejně jako ty. Ale neskončila.
ne? Je moc dobrý. Hodně zmatená. Prý nás zatkli kvůli mně. Co si jí to namluvila? Říkala jsem ti, ať to neděláš. Kdyby všichni přihlíželi, tak ještě žijeme ve třetí říši. Dobře. Dáme si koláč. Výborný. Co když umře? Musíme doufat. Všichni naši známí jsou pryč. Já to vůbec nechápu. Já taky ne. Ale jsem moc rád, že ty jsi zpět. Někdy pochopíme to, co se děje až po čase. Promiň. Neměla jsem ani nic takového říkat. Byla to chyba. Přestěhujeme se na venkov. Postavíme dům. Pardon. Mám žízeň. Mm-hmm.
people who appreciate very highly the presence of the American army on Czechoslovak soil and will strengthen in the future this friendship which was so happily established with the great American democracy to the benefit of world peace. Tak a je to. Budeš mi doma chybět. Aspoň se vám bude volněji dýchat. A je na čase jít s Pepíkem do vlastního. Tak je to pravda. Vítej zpět. Vypadáš dobře. A ty lžeš ještě lep. Stejná kancelář, stejný stůl. Milado, chybíš to. Rodina mě potřebuje, zkusili už dost. Jestli zvítězí komunisté, tvá rodina zakusí ještě víc. Správně, jestli. Prezident se po tobě ptal. Jak se má Bohuslav? Má se dobře. Výborně. A co Jan? Je pořád ministrem. Možná z něj bude prezident? Na to ovšem postrádá sílu svého otce. V téhle době preferuji upřímnost. Proč jsi tady? Mít na své straně víc lidí jako si ty bylo by nám líp. Obávám se, že tvé lichotky na mě nezaberou. Milado! A Lido! Tak ráda vás vidím. Já vás taky. La Légion d'honneur a été attribuée à Milada Horáková par le général de Gaulle. O jaké ústupky se jedná? Vojenská spolupráce, sdílení oblasti Podkarpatské Rusy. Sdílení? Komunisté jsou stále silnější. Lidé se cítí zranitelní. Musíme především spojit síly. Spojíme se tím, že věci nazveme pravými jmény. Zastrašování a zabírání území. Přesně tak. A proto musíš kandidovat do parlamentu. Mnozí politici jsou proti vašemu výkladu rovnoprávnosti. Mají to za sprostou feministickou ideologii. Za zvláštní protěžování. Protože většina politiků jsou muži, jež vládnou ve prospěch jiných mužů. Jo. Tohle musí ještě podepsat na magistrátu. Zvažujete kandidaturu do parlamentu? Ano. A proč teď? Víte. Když jsem byla malá, měla jsem bratra a sestru. Oba umřeli na spálu. Nemohla jsem jim pomoci. Ale jako poslankyně mohu pomáhat. Všem svým bratrům a sestrám. Aha. A když se vracíte? Za 3 dny. Děkuji za váš čas. Omlouvám se. Já vás velice obdivuji. Jsem rozvedená a můj ex-manžel finančně nevypomáhá. Kéž by měl někdo takový vliv, aby dokázal prosadit zákony, které navrhujete. Hodně štěstí. Děkuji.
Promiňte. Pardon. Naschledanou. Naschledanou. Gratuluji, Milado. Iniciativa 99 prý postoupila do parlamentu. Jen si nejsem jistý, jestli se to bude zamlouvat pravici. A i pravičáci nakonec ocení, že ve stáří dostanou penzi. Už musím běžet. Ono to vyjde. Už jdu. Tento zákon zajistí, že všichni, kdo přežili válku, vdovy, sirotci i naši zranění hrdinové, už nikdy nebudou muset zažít existenční nejistotu při návratu do společnosti. Politickou kariéru zahajuješ působně. Děkuji. Soudružko Horáková. A pan premiér Gottwald. Gratuluji. Paní Horáková, stále. Velmi vášnivý projev. Zařídím, aby si ho poslechli členové naší strany. My komunisté sdílíme podobné hodnoty. Není to povzbudivé, že můžeme sdílet společné cíle a přitom si mohou naše strany uchovat rozdílné perspektivy? Nyní mne prosím omluvte. Neboj se, bude to v pořádku. Zdravím. A dobrý den. Dobrý. Tak to si promluvíme později. Paní Horáková Anežka Spurna. Přidala jsem se k radě československých žen. Aha, jistě, ano. Skvěle. Chtěla bych pokračovat v práci senátorky Plamínkové. Víte, co se s ní stalo? Ano. Nemine den, abych na ní nemyslela. Ano, ano. Byla to skvělá žena. Ano, těším se na plodnou spolupráci v rámci naší rady. Není to krásné žít zase normálně po všech těch hrůzách, které jsme zažili. I když někteří z nás to měli horší. Ale všichni jsme měli štěstí, že nás Sověti osvobodili. Ale náš tábor osvobodili američtí vojáci, ne Sověti. No, je to taky hanba, že se Američané nedostali až sem do Prahy. Dohoda byla osvobodit Prahu se Sověty současně, ale Stalin sem vtrhnul o pár dní dříve. Pak bychom měli tleskat dychtivosti skutečných osvoboditelů. Ráda jsem vás konečně potkala. Já vás také. Promiňte. Měla tu drzost verbovat mě přímo tam. Propagandistka. Je to jen jedna ženská. Ne, to tedy není. Jsou jich spousty a zaměřují se především na mladé. Alois měl pravdu. Ti, kteří chtějí demokracii, potřebují veškerou pomoc. Proč jim musíš pomáhat pořád ty? Vždycky jsi mě podporoval. Bez tebe bych to nikdy nezvládla. Vždyť víš, že tě budu podporovat, jak jen to půjde.
vás neohrozím. Slibuju. Možná, že dřív jsme se jich snažili zbavit. A teď u nich hledáme azyl. Jsou lidé slepí? Lidé slyší jen to, co chtějí. A jenom tomu věří. A budou tomu věřit, dokud nebude pozdě. Takže takhle nás Gottwald chrání. Před čím? Před svobodou, evidentně. Já mohu a budu mluvit. Ještě pořád jsem poslankyně. A když to nepomůže? Pak najdeme jiný způsob, jak projevit nesouhlas. Co pak je? Aneško, co tady děláte? Jistě by pro nás všechny bylo snazší sjednotit náš hlas. Ještě pro vás není pozdě. Váš komunistický plán sjednotit nás, jak říkáte, do jednoho hlasu, vytvořil spíše ohlušující mlčení. To, co nazýváte ohlušujícím mlčením, je pro mě ve skutečnosti zpěvem míru. Ale lidé jako vy se snaží náš klid neustále ničit nenávistnou lží. A já nemohu za Boha pochopit, proč. Jestli nechcete a nebudete podporovat komunismus, pak jste hrozbou pro naši vlast. A tohle nazýváte demokracií? Volba je jen na vás. Jistě? Ale když se nepodřídím, tak ponesu následky. Že ano? Máte rozkošnou rodinu. Myslete i na ní. Je pozdě. Měla byste jít.
Už tady není bezpečno. Já vím. Uvidíme se ráno. Budu připraven. Co pak je? Komunisti jsou úplně jako nacisti. Co budeme dělat? Co prostě odejít? Uvažuji o rezignaci. Dobře. Rezignuj a odjedeme. Opouštíme mandáty, abychom bojovali. Co by to bylo za boj, kdybych utekla? Bojuj za Janu. Pro jednou dej přednost jí. Chci věřit, že zlo bude potrestáno. Chci se donutit věřit, že svět bude takový, jaký by měl být. Ale když nebudeme svobodní, Jana taky nebude. A takovou představu nesnesu. Chystal se na cestu do Londýna. Těsně předtím jsem s ním mluvil. Dejte si pozor. Kdo to udělal? Rusové, řekl bych. Máme důkazy? Jakékoliv? Všechno stihli uklidit, ještě než přijela bezpečnost. Říkají, že vyskočil z tohoto okna. Ne, z támhle toho. A přesto dopadl sem. Ano. Já tu ale musím zůstat. Musím pomáhat.
lidem ze sociální péče. Sehnat jim peníze, dokumenty. Nemá to cenu, Milado. Měla bys vědět, kdy to vzdát. Ne. Řekni všem, kdo musí opustit zemi, aby přišli do mé kanceláře a řekli, že jsou případ 45. Jestli se nezdráhali zavraždit ministra zahraničí suverénního státu, bude to jen horší. Čtyřicet pět. Naše demokracie byla posvátná instituce, hodná úcty a ochrany. Obávám se, že tyto hodnoty už neexistují. A proto s nejtěžším srdcem tímto na protest rezignuji. Kdy mě plánujete zatknout? Hned? Tak co navrhujete? U veřejnosti je pořád oblíbená. Potřebujeme ji na naší straně. Velmi jsem se snažila. Snažte se víc. Myslím, že je na čase opustit Prahu. Vstupte. Jsem případ číslo 45. Dobře. Lído, doneste tohle prosím dolů. Pojďte dál. Kdy přicházíte? Doufám, že v pátek. Děkuji. Děkuji za všechno. Hodně štěstí.
Vyhodili mě. Už obsadili rozhlas. Až budete na místě určení, ptejte se, kde tam bydlí kovář. To by mělo pro rodinu stačit. Kdyby vás chytli, tak ten seznam zničte. Ano. Buďte opatrní. Děkuji. Měli bychom odjet dnes. Máme čas. Ne, nikomu nemůžeme věřit. Našemu informátorovi ano. Nic se mi nestane. Víš to jistě? Pojedu tramvají. Sbohem. Nebyla jsem dobrá žena. Spíš milenka. Ale manželka nikdy. Často jsem řešila na úkor tvojí dobroty. Zanedbávám tě. Pořád jen spoléhám na to, že tu jsi. Pustíš mi někdy. Pojď. Myslím, že je na čase odjet. Děkuji, Lido, děkuji. Alojzi. Milado? Jsme dlouholetí přátelé. A snad si věříme. Ovšem. Ty jsi jednal s komunisty? Ty víš, že jednám se všemi. Přijal jsi místo ve straně, ano? Milado. Budu tam, kde mohu nejlépe sloužit lidem. Takže přijal. Nepřijal. Ještě ne.
Co na tebe mají? Mám rodinu. Já mám taky rodinu. Ale tví rodiče nejsou Němci. Thank you. Gutwald is the head of government. Approximately 300 are in urgent need to escape or at high risk of prosecution. The communists have overtaken the government. Annette, this is the latest intelligence from Czechoslovakia. Rychle dodělám všechno v práci a pak se sejdeme s Janou. Ve dvě. Ano, udělám to. Maruška. Dobré odpoledne. Děkuji. Mm-hmm. Co? Co? Co se děje? Klíče. Sednout. Bezpečnost. Pojď. Sem. Sednout. Sednout. Paní Horákovou pracuji už přes 10 let. Jací lidé? Jejich jména? Jsem služebná. Nikdy mě nepředstavují. Musím jít za mámou. Vrátím se pro tebe. Cukřík? Oh, nikdy nepijí čaj. Hosté paní Horákové nikdy nepijí čaj. Říkají...
To jsem já. A, Věruško. Žádná politika, jen rodina. Věro, musím končit. Mám tady návštěvu. Na jakém právním základě mě zatýkáte? Vaše jméno a datum narození. Milada Horáková, rozená Králová. 25. prosince 1901. Kdy jste se poprvé zapojila do politické činnosti? Mám právo vědět, proč jsem zatčena. Nemáte žádná práva. Podle presumpce neviny a práva 1523 paragrafu 4b mám právo vědět, proč jsem byla zatčena. Kde je má dcera a můj manžel? Odpovězte. Pak přejdeme k vaší rodině. Vy máte děti? Ne, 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 ne. Tady pokládám otázky já. Zdravím, paní Horáková. Pamatujete si na mě? Dělala jsem s vámi rozhovor. Bylo to už dávno. Tahle postel je vaše.
jestli zatkli i vás. Nemá naději nikdo. Musíte na ně něco najít. Vyslýchám jí 4 měsíce. Kdyby něco provedla, tak to víme. Buďte kreativní. Jak? Dáme jí hodinu přerušovaného spánku a budeme pokračovat. Vždyť je vzhůru už 2 dny. Nezabírá to. Takže co? Jdem tě. Ta kauza je o ničem. Nemám žádné důkazy, žádné stopy, svědky. Vůbec nevím, po kom z nich mám vlastně jít. Po ní? И она должна сказать вот это. Можете идти. Не знаю, как это мам ухопить. Вы непременно справитесь. Красивая женщина и очень молодая дочь. Tak další. Milado, promiň, mučili mě. Ticho! Nech nás. Jsme její rodina. Nemůžu vám pomoct. I nacisti nám ji dovolili navštívit.
Já to nechápu. Všechny jsme zlomili, ale ona... Uděláme to jinak. Jak? Přes rodinu. Nech mě to zkusit. Jsem žena. Dobře. Díky. Viděla jsi Miladu. Jak je jí? Není tu pro tebe bezpečno. Musíš odjet. Ale co Jana? Stále ji sledují. Ne, ne. Až budeš v Německu, zažádáš o ní přes Červený kříž. Měla jste zlý sen. Bude to zase dobré. Byla jsem se svou dcerou. Na krásném místě. To je nepodstatné. Spolupracovala jste se západními imperialisty na rozvratu zvolené vlády. Legitimní vládu opozice přece rozvrátit nemůže. Tady.
Pomáhala jsem a spolupracovala se západními imperialisty na rozvratu demokraticky zvolené komunistické vlády. Máš poslední šanci. Podepiš. Tak to uděláme jinak. Pořád hraješ nevinnou, co? Myslete na svoji rodinu. Můžete je vidět hned, pokud se přiznáte. Nevytrpěli jsi už dost. Na vašem místě bych podepsala. Zásady jsou hezká věc, ale pořád ještě máte dceru. Muže. Takže naposledy. Podepiš. Podepiš. Vaše dcera je u vaší sestry. A můj manžel? Pomáhala jsem a spolupracovala se západními imperialistickými mocnostmi na rozvratu demokraticky zvolené komunistické vlády.
přiznávám, že jsem vedla zrádcovské nepřátelské hnutí proti demokraticky zvolené komunistické vládě, a to s úmyslem pomoci západním imperialistům podkopat naši národní integritu. Umí to. Vidíte? Nakonec jste svou chybu uznala. A teď znovu? A říkejte to, jako byste tomu věřila. Přiznávám, že jsem vedla zrádcovské nepřátelské hnutí proti demokraticky zvolené komunistické vládě. Позаботьтесь, чтоб они до суда хорошо наелись и помылись. Proti komunistické vládě. Taková hanba. My tuhle zemi budujeme a oni ji chtějí zničit. Doufám, že je pověsí. Vaše jméno? Fráňa Zemínová. Záviška Londra. Josef Nestával. Milada Horáková. Jste si vědomi vznesených obvinění? Jsem. Jsem. Ano, jsem. Ano, přiznáváte se k těmto zločinům? Přiznávám, že jsem vedla zrádcovské nepřátelské hnutí. Ano. Proti demokraticky zvolené komunistické vládě. Jsem vina ze všeho, k čemu jsem se doznala. Nicméně si nemyslím, že bych tím dělala něco špatného. Paní Horáková, vy se jako obžalovaná snažíte omluvit vlastizradu a konspiraci. Jednám podle svého svědomí. Intrikovala jste proti obyčejným lidem této země. Dělníkům v továrnách, dětem, matkám. Ten proces je fraška.
Opravdu? Nic než divadlo. Myslí si, že je to fraška. Nic než divadlo. Řekla. Taky ze spaní volala Janu. Probudila se přibližně v 10 večer. To stačí. Odvést. Setrvávám ve svém přesvědčení. Svoboda, rovnost, demokracie, soucit. V tomto státě nikdo nemusí být vězněn nebo umírat pro své přesvědčení. Soudružko, nemusíte nám tu citovat slovník. Obyčejný člověk chce upřímnou odpověď, ne neurčitou buržoázní hantýrku. Paní Horáková, řekněte jasně, zda jste vina z nezákonné konspirace proti našemu lidu a demokratickému Československu. Ano, tím jsem vina. No vidíte, tohle je jasné tvrzení. Paní Horáková, tvrdíte, že jste vina ze zrady a konspirace, ale pouze dle současného práva. Nebylo snad toto nelegální i dle práva předchozího? Ne tak, jak ho vykládáte. Děkuji. Žádné další odpovědi již nepotřebuji. Dovedeme nepřátele lidu najít. A tak jsme našli i tyto zde a posadili na lavici obžalovaných. Obžalovaná Milada Horáková dávala dohromady nepřátelské bandy ke zničení republiky. A proč chtěli obžalovaní uvalit tyto hrůzy na naši vlast? Proto, aby naši republiku zaprodali západním imperialistům. Ale my jsme byli chytřejší než oni. Našli jsme je a postavili před spravedlivý soud. Ctihodnosti, žádám pro ně ty nejvyšší tresty. Poprava bude vykonána 27. června. Když požádáte soud o milost, mohou trest snížit na doživotí. Nic špatného jsem neudělala. Co to má být? Žádosti o milost. Prosím vás o nevykonání rozsudku vyneseného nad Miladou Horákovou a její skupinou. Stop. Byly to oběti nacismu a vězni v koncentračních táborech. Stop. Jsem hluboce přesvědčen, že si zaslouží žít. Podepsán profesor Albert Einstein. Eleanor Rooseveltová. Winston Churchill. Jean-Paul Sartre. Kdo? Její otec a dcera.
Ano. Chápu. Díky. Milost byla zamítnuta. Dítěti ji neříkej. Ráda vás vidím. Žádný fyzický kontakt s vězenkyní. Co táta? Drží se. Souhlasím s tebou. Je lepší, když tě neuvidí. Nevím jistě, jak by. Chtěla bych vědět, jak se vede Bohuslavovi. Neřeknou mi to. Mami nic neprovedla. Proč to dělají? Teta ti to vysvětlí. Časem.
Teta Věra je těhotná. To je úžasné, Věro. Budeš skvělá máma, Věro. Pořád si pamatuji den, kdy ses narodila. Mámě bylo tak zlé, že táta musel běžet pro doktora a když mi tě potom dal do náruče, když jsem tě držela, byla jsi moje první dcera. Kolik se změnilo. Všechno je mi teď tak líto. Nikdy ti to nesplatím. Bude moci zůstat s námi. Jsme přece rodina. Dobře se o ně postarám. Děkuji. Mami. Když na mě budeš myslet, budu vždycky s tebou. Vždycky u tebe. Mohu naposledy obejmout svou dceru? Fyzický kontakt není dovolen. Už budete muset jít. Objímám tě a líbám tě odtud. Jak se tohle mohlo stát? Udělala byste cokoliv jinak? Vždy jsem žila podle svého nejčistšího svědomí. Strach.
Poslední slovo. Padám. Tento boj jsem prohrála. Odcházím čestně. Miluji tuto zem. Miluji tento lid. Odcházím bez nenávisti. Májano, prozřetelnost zamířila můj život tak, že jsem ti, má dceruško, nemohla dát všechno. Ale já jsem svůj úkol chápala tak, že prospívám tobě, když se starám, aby všem dětem se žilo dobře. A tak, dceruško jediná, má naději, mé budoucí prominutí. Žij. Uchop život oběma rukama. Do svého posledního dechu budu se modlit za tvé štěstí. Vždycky budu s tebou. Povězte nám něco o sobě. Jste teď americká občanka? Omlouvám se vám za zdržení. Tato tisková konference není o mně. Je o ženě, mé matce, která za sebou zanechala odkaz, ke kterému můžeme vzhlížet. Vaše matka byla výjimečná žena. Ano. Chtěla, abych byla víc jako ona. Ale jí se vyrovnat nelze. Nejlepší bude, když vám její poslední slova teď přečtu. Život je tvrdý. Ten se nemazlí. A za jedno pohlazení ti dá 10 ran. Člověk nežije na světě úplně sám. V tom je veliké štěstí, ale také ohromná povinnost. Ta povinnost je v tom nečinit se výlučným a splynout s potřebami a cílem ostatních. Nauč se být skromná. Pak tě nikdy nepostihne trápení pro hmotné nedostatky. Když poznáš, že něco je správné, buď tak rozhodná, že se budeš umět za to být i umřít. Nelituj mě. Žila jsem nádherný život. Mé svědomí je čisté. A já věřím a modlím se, že uspěji u vyššího soudu, u Boha. Jdi do luk, do polí, do lesů a tam, ve vůni květů, najdeš i kousek země.
českém znění. Lucie Trmíková, Vica Kerekeš, Vladimír Javorský, Jan Vondráček, Marián Mitaš, Ivana Chýlková, Táňa Medvecká, Jiří Viorálek, Jitka Smutná, Karina Ržisev, Dagmar Bláhová, Aňa Geislerová, Jaromír Dulava, Igor Orozovič, Alena Mihulová, Ondřej Malý, Jan Přeučil, Hanna Wagnerová, Jiří Bábek, Karel Dobrý, Alena Štréblová, Halka Třešňáková, Robert Jaškov, Markéta Hrubešová, Sára Arnsteinová, Vlasta Žehrová, Petr Majsl, Jiří Štrébl, Anna Stropnická, Ondřej Kavan, Jan Holík, Jakub Šmíd, Daniel Rose, Daniela Drtinová a Lenka Andělová. Překlad Vojtěch Kostiha. Titulky Filmprint Digital. Produkce Kateřina Jindrová-Zítková, Lenka Gmitrová. Zvuk Pavel Dvořák. Úprava dialogů a režie Ivana Slámová. Vyrobilo studio Virtual v roce 2017.